6. dubna 1941. Stovky stíhaček Luftwaffe schazují bomby na Bělehrad a nacistické Německo pod krycím názvem Operace Strafgericht, v překladu Trestní soud, zahajuje invazi do Jugoslávie. Hitler vidí v Jugoslávii potenciální hrozbu pro jižní křídlo svého plánovaného útoku na Sovětský svaz a chce zajistit klíčové zásobovací trasy pro německé síly na Balkáně a v jeho východní Evropě. 19 německých divizí, podporovaných navíc italskými, maďarskými a bulharskými jednotkami, dobývá zemi za 11 dní. Po kapitulaci pokračují místní partyzáni v boji proti nacistům a jejich spojencům, kteří terorizují místní obyvatele. Mezi nimi je i dospívající dívka, která se stane symbolem odporu proti nacistické okupaci během druhé světové války. Jmenuje se Lepa Radič. Lepa Svetozara Radič se narodila 19. prosince 1925 ve vesnici Gašnica v dnešní Bosně a Hercegovině, která byla tehdy součástí království Jugoslávie. Vyrůstala v komunisticky založené bosensko-srbské rodině. Jako studentka kladla Lepa důraz na tvrdou práci a serióznost a zajímala se také o četbu pokrokové literatury. Své základní postoje rozvíjela pod výrazným vlivem svého strýce Vladěty Radiče, který se angažoval v dělnickém hnutí. Konflikt mezi Srbskem a Rakousko-Uherskem o Bosnu a Hercegovinu byl jiskrou, která vyvolala první světovou válku. S rozpadem Habsburské říše na konci první světové války v roce 1918 obsadila srbská armáda většinu území, které se stalo Jugoslávií. V obavách z maďarských a italských územních ambicí souhlasili představitelé Chorvatů, Slovinců a Bosňáků s vytvořením Jihoslovanského svazu pod vládou srbského panovníka, krále Alexandra Karadžorđeviče, aniž by se dohodli na jeho fungování na nadnárodnostní úrovni. Meziválečný jugoslávský svaz, formálně nazývaný Království Srbů, Chorvatů a Slovinců, byl po celou dobu své existence nestabilní, zmítaný etnickým a náboženským napětím, ohrožovaný italskou, maďarskou a bulharskou podporou teroristických separatistických aktivit podél svých hranic a politicky blokovaný zásadními rozpory mezi srbskými a chorvatskými vůdci ohledně samotné jeho struktury. Po nekonečných jednáních, která končila na mrtvém bodě, a několika politických atentátech, včetně jednoho na půdě jugoslávského parlamentu, ztratil král Alexandr trpělivost a s podporou jugoslávské armády a státní správy ovládané Srby zavedl v roce 1929 centralizovanou královskou diktaturu. Alexandrovým záměrem však bylo obnovit určitou formu parlamentní vlády a nějaký stupeň etnické autonomie. Během následujících 10 let, kdy se federální vláda bránila bulharským teroristům, kteří byli organizováni ve vnitřní makedonské revoluční organizaci, a chorvatským teroristům ze separatistického hnutí Ustaša pod vedením Anteho Paveliče, kteří byli financováni, podporováni a chráněni Itálií, Maďarskem a Bulharskem, hledala kompromis s chorvatským vedením ohledně chorvatské autonomie. V roce 1934 spáchali teroristé z vnitřní makedonské revoluční organizace atentát na krále Alexandra v Marseille ve Francii, kam právě přijel na plánovanou státní návštěvu. Protože Alexandrův syn a dědic Petr byl ještě nezletilý, byl králův bratranec, princ Pavel Karadžorđević, jmenován regentem. Pod Pavlovým vedením dosáhli srbští a chorvatští představitelé v září 1939 prozatímní dohody o chorvatské autonomii. Dohoda zanechala radikály na obou stranách nespokojené a popudila Bosňáky a Slovince, protože upřednostnila chorvatské požadavky na autonomii a ignorovala ty jejich. Zvýšené etnické a politické napětí se zvrhlo ve vražedné násilí, když o 2 roky později mocnosti osy napadly Jugoslávii. Když 1. září 1939 Německo napadlo Polsko a zahájilo druhou světovou válku, bylo Lepě Radič 13 let.
Na počátku války došlo k rychlému postupu Německa v Evropě, došlo k pádu Polska, invazi do Francie a evakuaci britských sil z Dunkerku v roce 1940. V červenci 1940, jen několik týdnů po porážce Francie, se Hitler rozhodl, že nacistické Německo na jaře následujícího roku zaútočí na Sovětský svaz. K tomu potřebovalo Německo zajistit suroviny, získat tranzitní práva pro německá vojska a zajistit spolupráci nebo účast dalších evropských států. Německo proto začalo přesvědčovat a vyvíjet nátlak na ty evropské státy, které sympatizovaly s nacistickým režimem, aby se připojili k alianci OSI, vojenské koalici vedené Německem, Itálií a Japonskem. Nacistické Německo nabídlo ekonomickou pomoc Slovensku a vojenskou ochranu a sovětské území Rumunsku. Hitler také varoval Maďarsko, že by Německo mohlo odvolat svou nedávnou podporu maďarské anexe československého a rumunského území. Když se v Itálii na přelomu podzimu a zimy 1940 až 1941 nepodařilo dobít Řecko, začalo se Německo více zajímat o zajištění svého jihovýchodního křídla na Balkáně. Úspěchy Řecka při odrážení italských vojsk umožnily jeho spojenci Velké Británii vybudovat si na evropském kontinentu opěrný bod. Aby si nacistické Německo podmanilo Řecko a odsunulo Brity z evropské pevniny, snažilo se do aliance OSI zapojit také Jugoslávii a Bulharsko. 25. března 1941 se Jugoslávie připojila k OSE a souhlasila s povolením průjezdu německých vojsk směřujících do Řecka přes své území. Bezprostředním důvodem invaze OSI do Jugoslávie bylo oznámení jugoslávské vlády, že nebude dodržovat své závazky vyplývající z dohody. Debata o podpisu tripartitního paktu, který partnery OSI vázal, značně rozdělila jugoslávskou federální vládu. Princ Pavel ji tvrdě prosazoval a zvítězil. Oznámení podpisu dohody 25. března nebylo v mnoha částech země, zejména v Srbsku a Černé Hoře, přijato příliš radostně. Srbští vojenští důstojníci 27. března svrhli regentství, dosadili na trůn 17-letého krále Petra a rozhodnutí předchozí vlády připojit se k OSE odvolali. Přestože se nový premiér, plukovník Dušan Simović, snažil během několika dní toto stanovisko vzít zpět, Hitler zuřil a již 27. března večer nařídil invazi do Jugoslávie. Invaze, které se účastnily německé, italské, maďarské a bulharské vojenské jednotky, začala 6. dubna 1941. Dne 17. dubna téhož roku jugoslávská armáda kapitulovala a země byla poté obsazena a rozdělena mocnostmi OSI. Zatímco silnice a města měli Němci pevně v rukou, odlehlé horské oblasti pod kontrolou neměli. Ve vysokých horách se začaly formovat srbské odbojové síly, které se dělily na dvě hlavní skupiny, četníky a partizány. Četníky vedl bývalý plukovník jugoslávské armády Dragoljub Mihajlović, který sloužil exilové jugoslávské royalistické vládě. Četníci byli jednotní pouze podle názvu a tvořili je různé podskupiny, jejichž zájmy se ne vždy shodovaly. Někteří byli ostře protiněmečtí, jiní občas s okupanty spolupracovali. Na čem se však prakticky všichni četníci dokázali shodnout, byla jejich nacionalistická touha zajistit přežití srbského obyvatelstva a věrnost staré jugoslávské monarchii. Partizáni byli v opozici vůči četníkům, protože jejich skupina byla přísně komunistická. Jejich vůdce Josip Broz, známý jako Tito, stál v čele tajné komunistické strany Jugoslávie. Hlavním cílem partizánů pod Titovým vedením bylo vytvoření nezávislého socialistického jugoslávského státu s vržením mocností OSI. Rodina Radičů byla do boje proti mocnostem OSI intenzivně zapojena. V červenci 1941 se Lepin otec a strýcové zapojili do partizánského hnutí a Lepa se stala členkou Svazu komunistické mládeže Jugoslávie.
V listopadu 1941 byla Lepa Radič a členové její rodiny zatčeni Ustašou, což byla chorvatská fašistická ultranacionalistická a teroristická organizace, jejíž členové zuřivě nenáviděli Srby, Židy, komunisty a nekatolíky. Celá rodina, včetně mladé Lepy, byla zatčena za disidentskou činnost. Již po několika týdnech věznění se partizánům podařilo Lepu a její rodinu osvobodit. Brzy po útěku učinila Lepa další krok v boji proti mocnostem Osy, když se spolu se sestrou Darou oficiálně připojila ke komunistickým partizánům. Lepa se přidala k 7. partizánské rotě 2. regionální divize a dobrovolně sloužila na frontě při přesunu zraněných vojáků na bojišti a zranitelných civilistů prchajících před nacisty a jejich spojenci. V červenci 1942 během velké bitvy mezi partizány a vojsky Osy byli Lepin otec a dva strýcové zabiti a její jediný bratr Milan, ještě dítě, byl zajat a už se nikdy nevrátil. Lepa nadále přes den pomáhala místním civilistům a v noci bojovala proti nepřátelským základnám. Na počátku roku 1943 zahájilo nacistické Německo rozsáhlou ofenzivu proti partizánům, aby znovu získalo kontrolu nad územími, která odboj držel. V období obzvláště tvrdých bojů začala Lepa evakuovat civilisty, raněné a staré lidi a zároveň z napadené oblasti odvážela potraviny a hospodářská zvířata. Jedné noci v únoru 1943 pak Lepa prošla hlubokým sněhem daleko od přátelských partizánských brigád s více než stovkou evakuovaných, kteří hledali útočiště. V horském úkrytu pak vyděšenou skupinu záhy našly německé jednotky. Lepa vystřílela všechnu munici, kterou měla, aby ochránila sebe i bezmocné lidi v její péči, ale nestačilo to. Vrhla se na nepřítele a křičela: bojujte lidi, nedovolte, abyste padli do rukou ničemu, ať mě zabijí, má smrt bude pomstěna. Po jejím dopadení ji Němci odsoudili k trestu smrti oběšením. Nejprve Němci Lepu drželi v izolaci a během 3 dnů před popravou ji mučili, aby od ní získali informace. Odmítla prozradit cokoliv o svých kamarádech, a to jak během mučení, tak ve chvílích těsně před popravou. Se smyčkou kolem krku vykřikla: ať žije komunistická strana a partizáni. Bojujte, lidé, za svou svobodu. Nevzdávejte se zlosinům. Budu zabita, ale jsou tu ti, kteří mě pomstí. V posledních chvílích na popravišti jí Němci nabídli, že výměnou za jména skrývajících se vedoucích představitelů a členů komunistické strany ušetří její život, ale ona jejich nabídku odmítla se slovy: nejsem zrádce svých lidí, ti, na které se ptáte, se sami odhalí, až se jim podaří do posledního muže zlikvidovat vás všechny zlosiny. Lepa Radič měla 17 let, když byla 8. února 1943 veřejně popravena v Bosanské Krupě na severozápadě Bosny a Hercegoviny. Na její statečnost se však nezapomnělo. V roce 1951 jí byl za její roli v odboji proti mocnostem Osy udělen Řád lidového hrdiny, 2. nejvyšší vojenské vyznamenání, a stala se tak v té době jeho nejmladší nositelkou. Lepa Radič se díky své nezlomné odvaze a obětavosti stala trvalým symbolem odboje a hrdinství v Jugoslávii i mimo ni. Její odkaz zůstává důležitou součástí historie jugoslávského partizánského hnutí a boje proti fašismu za 2. světové války. Pro Lepu Radič bylo prolito mnoho slz. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a na viděnou zase příště na našem kanálu.